Dámy a pánové, vás vítám u dnešního videa. Objevil jsem tohle skvostné video ohledně Adély. Je tam 5 dní, kdy Adéla hledá nájem v 15 minutách. S tím si dal někdo neskutečnou práci. Každopádně odkaz na tento kanál máte dole v popisu. Kdybyste chtěli, můžete mu dát like. Protože za tu práci, co si s tím někdo dal a musel v tom utopit hodně hodin, to opravdu klobouček. Jdeme na to. Na mě ten pronájem bude napsaný a jen tak do něčeho se nenastěhuju. No Adélo, já nechci nic říkat, ale s tím, že ty pořád nic nemáš, tak ty už budeš muset hodně slevovat svoje, řekněme, nároky, jo? A aby si nakonec vůbec někde šla bydlet. Ale klidně napiš na ten, jako ten inzerát. Hele, já se nebráním tomu podívat se na jakýkoliv inzerát. A sama se z těch inzerátů vyberu a napíšu si o prohlídky. Jsem tam jako šájenka 02. Já jsem koupila Honzovi herní notebook a sobě MacBook, počkejte. Doslova Honzovi si koupila herní notebook za 8-9 tisíc, který absolutně v dnešní době už není herní. A to taky vidíme na těch jeho streamech, že nehraje žádné náročné hry, protože ten notebook to asi neutlačí, jo, ještě se streamem. Ty si koupila 7 let, 8 let starý MacBook. Leskám, jakože opravdu celebrita, jak má být, jo. Ale mám starší MacBook, mám 2015, tuším. Takže 8 MacBook let. Air 13, 2015. Nebudete teď platit půl na půl, protože Honza musí počkat, až mu ten Twitch začne vydělávat, to není hned. Ahoj. Já si myslím, že Honzovi ten Twitch nezačne vydělávat tak, aby to bylo na ten váš nájem, nikdy. Jo. Že ahojky lidi, pořád se mě ptáte a píšete, jestli mě můžete poslat odkazy na pronájmy. Samozřejmě pronájem pořád scháním. Zatím jsem žádný nesignal, kde by chtěli i pejska, nebyl drahej nájem a tak. A aspoň se mi trochu líbilo, když už vám ho budu... Ne, u tebe je největší problém to, že ty nemáš na tu kauci, proto potřebuješ, aby byla kauce ve splátkách. To je ten největší problém. A nejlépe, kdyby byl nájem placený zpětně, to znamená, až tam měsíc bydlíš, tak za ten měsíc zaplatíš v dalším měsíci, jo? Což já nevím, já třeba tady, kde jsem, platím nájem v tom měsíci, ve kterém bydlím, jo? Takže, nevím, dejme tomu třeba tento měsíc zaplatím do 15. nájem a je znamená to, že v tomto měsíci tady bydlím. A to je u tebe ten, Adélo, ten největší problém. Ty nemáš prostě peníze na to, aby ses přestěhovala. Kauce z předchozího bytu nejspíš nebude, protože za A si ukončila smlouvu moc brzo, za B ten byt je v dezolátním stavu, nebo až tak dezolátní není, ale je tam spousta věcí rozbitých. Díky tobě, díky tvojí vině, tvojí vinou. Ach jo, Adélo. Dělat roomtour a takhle. Takže pořád mě můžete na Instagramu, na Facebooku, posílat odkazy na pronájmy. Já nevidím třeba jediný důvod, proč bych vám měl dělat roomtour. Jako sorry, ale... Já jsem v tom nikdy neviděl ten smysl, ale možná je to tím, že já nejsem influencer, jsem prostě jenom obyčejný dělník na tom, co si sdílí svoje myšlenky na internetu a v poslední době to začalo bavit více lidí, nebo tak je těch videí jako o mnoho víc, jo, ale jinak, prostě asi je to tím, že nejsem influencer, proto nemám potřeby dělat tady tyhle věci, no. Centru Prahy. Už nechci jako bydlet na Praze 2, ale zase to nechci mít daleko na Václavák, daleko na Staromák, daleko na Anděl a tak, chápete? Děkuju všem, co mi budete posílat pro nájmy. Doslova, já nevím, ale ta Praha zase není tak velká. Tvým MHDčkem se dostaneš do, dejme tomu, hodiny, kam chceš, jo? Kam chceš se dostaneš do hodiny, podle mě. Jsi nikdy nebydlela na vesnici, evidentně, protože to byl teprve ten. Tam ti jeli dva autobusy do města, jo. Když ten jeden autobus nestihl, tak si hold prostě jel až odpoledne. To bylo teprve toto. Vážím si toho. A nebo kdyby někdo z vás pronajímal svůj vlastní byt, budu za to ráda, když se ozvete. Děkuju a užívejte. Hej, tady to tak co, extrémně sluší. Hledání bytu? Hele, těžce to jde. Jej. Jako teď na prohlídku se... Za růžičky. Tak určitě lidi budu vypínat stream a poběžím na prohlídku. Tak doslova zháníš nájem, tak
je to jako v tvojem zájmu, ne? No jo, jenomže paní celebrita si myslí, že všichni čekají jenom na ní, až ona zaklepe u nich na dveřích a že ona tam chce bydlet. A ještě nejlépe, kdyby jí ten první nájem zaplatili oni, protože ona je celebrita, ona jim tím bude dělat reklamu, že tam bydlí. Ach jo. Mě by fakt někdy zajímalo, čím ona myslí. Fakt, že jo. Co určitě, když tam prší jak prase. Aha, tak paní celebrita nepůjde na prohlídku, protože venku prší. Ach jo. Hlavně mám zítra prohlídku bytu, takže musí být trošku fit. Samozřejmě, že jsem nervózní, že ještě není pět, my se kvůli tomu začínáme i hádat, ty, jak jsem v prvnitř z toho. Ha, na to se přesně čekal. A já čekal jsem větší dramata, jako sorry. 3 dny před tím, než Adela má být vystěhovaná a doslova se neděje skoro vůbec nic. To je jako slabý odvar toho, jak by nervovali ostatní lidi. Už by si prý měla balit. No, já čekám, že přijdu stěhovací krabice, já jsem je včera objednávala. Ah, doslova, holka, ty by si měla mít už dávno zbaleno. Aby, až se najde ten byt, kdyby se našel třeba den předem, tak aby to takhle bylo a prostě i hned okamžitě rychlá akce. No, akce Kulový blesk. To sice bylo stěhování v patře. A psali tam něco, že 22-23 by měli přijít. Ale zítra těžko, já budu muset, jestli to bude zítra, tak budu muset přehodit ten termín, protože říkám, lidi, zítra mám prohlídku, do toho Honzi trénink. Na který ty, jako... ty na tom tréninku ale být nemusíš, to je ten největší problém. Podle toho, jak jsem chápal to video, tak ty si na tom tréninku ani nebyla. Jo? Že on tam byl s tou Míšou sám. Což úplně žasnu, že to Adela dovolila. Jo? Ale to je prostě, to je jejich věc, jo, jako. Jako upřímně, že by se mi s tou teplotou zítra někam chtělo, nechce. Tady se lidi ptají, že nechce. A ty místo toho, aby si ležela v posteli, tak tady streamuješ. Doslova, jako mi taky není nijak valně, ale chci vám natočit nějaké videa. A pak zase zpátky zalehnu do postele, jo, a trošičku poceníčko pocení. A čajíčky a to. Ale doslova... Nechápu tebe, Adélo, proč teďka neležíš v posteli, doslova ten stream není tak důležitý. Z té postele si mohla s klidem narvat videa do YouTube, když ti teda už ses několikrát chlubila, že máš předtočených několik haulů, jenom to nahrát na YouTube, jo, ale ach jo. Nechápu, proč se stěhuješ znova. Protože nechci platit za první 42 tisíc nájem. Tolik? No. Tak tam bych nešla ani jíst. Jenomže v té době Adela měla 800 tisíc nebo 700 tisíc z prodaného bytu. Jo? Za druhé, chtěla ukazovat lidem, jaká je celebrita, že ona na to má, že ona má na tak drahý nájem, že ona má na to si pronajmout byt v centru Prahy prostě. Jo? O to šlo, to bylo všechno, co bylo pro ní důležité. To nebylo vůbec nic jako dalšího z toho. No, jako dohromady se všema poplatkama, když připočtu i paušál. Připočtu jaký i paušál? Účetní, sociální, zdravotní. Co se týká auta a pojištění na auto, tak 59 tisíc něco. No a jak to dopadlo, Aďo, s bytem? Máš už někde něco? Ale čeká mě zítra akorát prohlídka. Jo. Pořád samé prohlídky a pořád nic nemá, no. Co na to říct? Jako, on by ten byt byl, ale já musím čekat na výplatu, abych mohla zaplatit kauci. A kolik máš tam kauci? Je to lepší, jakože s nájmem a všechno toho? Kauce je 27. Ty pláho. Jsem koukala. Ona má nižší kauci než já, jo. Ty pláho. Jako já mám kauci 2 měsíční nájmy a něco, jako. Cože? Praze má nižší kauci než já, jo. A ještě o 3 000 nižší, kdyby to bylo aspoň o pár stovek. A na jiný byty, tak tam byla kauce 60. Ale to máš zase v centru, ne? Ne. Ne? Mm-mm.
jedno... Jako já být majitelem a pronajímat Adele byt, tak jí dám kauci tak půl míče, protože doslova to, co jsme viděli, co ona udělala na tom bytě za Rambajs. Lidi, já vám nebudu říkat ulici, ale řeknu jednu věc, je to prostě tam, kde jsem se narodila, Praha 5. Jo, tohle jsem viděl, byt na Praze 5, jo, prý údajně už toto, ale nakonec ten byt prý nemá. Jaj, tak to budeme kousiček od sebe. To je taková, já to řeknu jednoduše, je to taková lokalita prostě, kam se lidi jen tak nedostanou. Lokalita, kam se nikdo jen tak nedostane, protože já jsem celebrita, já tady budu bydlet. Doslova, Adelo, ach jo. Nemám žádný dárky ještě na Vánoce, protože teďka budu řešit z výplaty, že budu platit kauce na nový byt. Ona žije fakt od výplaty do výplaty. Ona má 100 až 170 tisíc měsíčně a žije z výplaty do výplaty a jídlo a takové věci platí z toho, co každý den přepošle ze svého TikToku na svůj PayPal. Já to nedokážu pochopit. S takovouhle výplatou, doslova, hej, já si třeba neumím představit nějakou maminku, samoživitelku, která je zvyklá šetřit, že má takovou výplatu. Doslova, ta by za rok měla nové auto a nový byt z toho ještě. Jo? No, to asi ne, ale jako randál ušetřený. Což říkám, a to si nikdo nevymýšlí, to normálně od realitní kanceláře. Zítra jdu na prohlídku lidi, tak mi držte palce. Jo, budu ti držet palce, aby ten majitel pochopil dostatečně včas, kdo si chce pronajmout jeho byt. Na jakou prohlídku? Jo, z bytu vlastně, jsi říkala. A lidi, vy říkáte, jakože já nemám právo bydlet někde, ale každý má právo někde bydlet. Jako já bych ten byt měla hned, kdybych nechtěla zůstávat v Praze. Takže tady jde o to, že kvůli té druhé práci chci zůstat v Praze. Ježíš, aha, pardon, ty chceš kvůli Red Face zase zůstat v Praze. Ach jo. O to víc mi zůstává rozum stát, že... Prostě jenom kvůli jedné věci chceš zůstávat v Praze a platit vyšší nájem. Doslova, ty kdyby ses přestěhovala někde, kde je za A dobrý internet, ať ty můžeš streamovat, no? A za B máš tam prostě levné nájmy, tak ty by si mohla ušetřit takový randál. Vemte si jenom z toho YouTube. Když z toho YouTube vy oba dva můžete vyžít úplně s klidem. Úplně s klidem. A nemusíš vůbec nic. A hlavně lidi, jako, co si budeme? V Praze mám všechno. A když mám měla hádku s nějakými lidma. Cože? Nevím, tady píše. A oni asi myslí, jak teďka lidi na mě zveřejnilo ty konverzace. Že si ze mě dělají, že mají pro mě pronájem. Levné bydlení v Modřanech, ať se podívá na Instagram. Já se hrozně omlouvám, ale já Modřany nechci z toho důvodu, že tam pracuje moje máma. Ona chce tam, chce zůstat v Praze, nájem do tolika tisíc, já se nedivím, že ona nic nemá, protože ty její nároky, jako, sorry, ale to je strašně moc požadavků, které Adelo... Já jsem zvědavý, jestli ty opravdu něco najdeš, nebo jestli uvidíme Adelku jako bez Dčko. No, já nevím, jestli tam pracuje ještě teď, to vím tenkrát, když jsme si spolu ještě psali. Ale má to píše Šárka, že je to hezký byt i s terasou a je to nový. Aha, Šáry a napsala bys mi, ježi ty čau, Johnny Slovy, ahoj. Šárko a napsala bys mi, prosím, tam mi může psát kdokoliv, napsala bys mi na Facebook, prosím. Mám tam normálně to, Šárko, profilovku z té druhé práce v pracovním oblečení. No a já měla dneska tu prohlídku. Neměla, protože ten mi na poslední chvíli napsal, že už to je rezervovaný. Fakt jo. Tak to bylo podle mě možná. No bohužel, Adelo, ale tak to prostě funguje. Kdo dřív přijde, ten dřív bere, jo? Ty když prostě tam odkládáš všechno za 2 dny, za 3 dny, dneska tam nejdu, teď tam nejdu, zítra... Toto, tak ti prostě ty nejlepší nabídky ti prostě uletí, tak to prostě funguje, jo. Já jsem tady ten byt taky bral, prostě byli jsme se podívat, říkám jo, šup, super, vypadá dobře, jo, OK, bum. A věřím, že pan majitel by úplně s klidem tady našel jako někoho jiného, úplně s klidem.
možná jenom někdo, kdo si dělal No to byla fakt realitní kancelář, protože on mi posílal i webové stránky. Hej, to je úplně to. No, lidi, já nelžu, já tu SMS-ku mám, kde mi napsal, že už to je v rezervaci. Proč bych měl lhát, Ježíši Kriste? Vy jste fakt hnusný, hej. To si říkám pokaždé, když ty něco vypustíš z huby a je to lež. Proč furt všem lžeš? Jo, ale tak. To je Adelka prostě. Lidi, když víte, že ten byt potřebuje. Kam půjde Áďa, jestli nesežené byt? Hele, běžte se zeptat, já nevím. Já seženu byt, lidi, nebojte se. Já to řeknu, lidi, tak ho budu muset svolit ze svých nároků. No, na to, že máš 3 dny, tak to nevím. Holka. Ádě napsal ten pán, že je rezervovaný ten byt, takže Ádě tam nebyla. Vydržte, to jmenuje co? Na Andělu v Plzeňské ulici je levný nájem, aha. Můžu poslat byt na Facebook. Na Facebooku odepisuju. Ne, půjdu pod bod. Ani nemluvím o tom, že zase měla prsty v rypáku, jako ona ty prsty do toho rypáku strká tak často. Že podle mě v jejím rypáku už se udělal vlastní ekosystém a tam normálně už jede průmyslová revoluce, protože mi neříkejte. To byste měli radost, co? To by měl radost i Janina Pro, protože to tam je tak na mým streamu. Kdo na streamu a prý. No, i kdyby bylo nejhůř, tak bych Adele nepomohla. To je taková kráva, hej. A kopačka je to stejný. Hlavně on řekne kopačka, to mi tak. To mi ukázal Honza, že byl v televizi. On řekne kopačka, no já nechci být známý a pak je v nebezpečných vztazích. Tak jo, a třeba to dělá kvůli prachům, jo, jako Adelo. Tady cítím jako lehkou závist, že ty jsi v těch nebezpečných vztazích nebyla a on jo, jakože, sorry. Nebyla žádná prohlídka by tu, když ten jsme na poslední chvíli napsal, že už je rezervovaný, to by to mohl říct jako včera. Nebyla Aďa na prohlídce prostě dneska. Lidi, já bych vám tady ukázala důkaz, že ona je docela blbý zveřejňovat SMSky makléře, takže vám to neukážu. Dobré, tak jo. Ach, to chápu. Ale měla jsi být na prohlídku, no. V sobotu prohlídka. Čululu, ne? Předem na úřadu. Počkej, jako proč ne v sobotu prohlídka? Doslova nejvíce lidí, i mojitelů, má v tu dobu čas, protože nejsou v práci. Počet člověku, kterého jsem neviděla osobně, posílat nebudu. A co tam řešíš, Áďo? Aby přišla. Áďo. Tak nic, no. Já dostanu infarkt. Tak kuchyň. Dobrý večer. Omlouvám se, že píšu tak pozdě. Jsem jediný, komu to přijde, jako Adela. Prostě totálně mimo. 27 prohlídka, 28, 29, ty... Hups. Fajn. Trochu narychlo. Zase prsty v rypáku, já nevím, já fakt hej, ty prostě tam normálně, tam musí žít, tam podle mě jsou všechny mikroby a tam už jsou podle mě i nějaké větší červy. Že to není možné. Může být prohlídka dříve, prosím, moc. Jisté, zlatá. Nebyl. 29. Nestíhám. Se potřebuji stěhovat. Tyve, ta kuchyň. Hups. To je zajímavé, co říká. Ej, to jsem. No ty... Tohle dělá i když je Honza v posteli po několika života budičích.
ložnice, ta koupelna, ta chodba. O, dobře, tak si vyjmenuji všechny místnosti jako v bytě. Ježiš, doslova Adelo. Stejně zvědavý, pod mostem budeš mít dvě, to, co si postavíš z krabic. Dětský pokoj, to se hodí do budoucna. Dětský pokoj. Tobě ne. Pokoj se využije. Pardon, lidi, ale kdybyste to viděli. Tak to ukáž. Otvoru. Jsem mimo čr, bohu až 27. V cizině. No, co s tím? Nic, Adelko, prostě most čeká. Můžeš si vybrat, v Praze jich máte několik. Jo? Tak, jo. Tak, 27. To uděláme jednou 27. Podpis smlouvy, nájemní a klíče. A kolik je kauce? Schovám si to z výplaty na spořící v pohodě. Když si říkáš, že na spořícím účtu máš tolik peněz, já nechápu, jakože ona jednou řekne, nebo týzduje k tomu, že má peněz dost a pak nemá na 30 tisíc na kauci, jo? Musí být teďka v cizině. Oh. 28, 29, dva dny, no. No jo, 30. už musíš předat klíčky, co? To je problém. Narychlo, no. Se líbí, jak ona je úplně v klidu. Ona je úplně v klidu. Teda kouká na váš stream. Já vás nepomlouvám. A to musíš napsat? To musíš napsat? Počkej, jenom co jí nedáš ten pronájem, už tě bude pomlouvat. Ale já to řeku takhle, najdu byt, ale musím slovit ze svých nároků. No a co ti teda trápí, Adelko? Takže nemám byt. A ty máš jako nějakou lhůtu, do které se musíš vystěhovat? Jo, jo, jo. Příštího týdne. Ty kráso. To je hodně. Ona řekla ty kráso a já ty kráso. To bude. Je brzo. Je, no. Jo, já se pak na ten Facebook podívám. Naštěstí máš jenom jednoho malého pejska. To není takový problém. Jo, ale 4 kamiony krabic, to je ten problém. Problém zase. Je, no. Tady je problém to, že oni řeší ty hádky, jak se furt hádáme. Kdo to řeší? Dva ty majitele. Oni vás slyší? No. To natáčí tady sousedi venku. Jako sorry, já bych majitel, tak taky nechci člověka, který mi tady bude běhat po baráku. Ve 2, ve 3 v noci. Dělat bordel, hřvát na celou chodbu, na celou ulici. Dělat jako nepořádek. Já se vůbec nedivím, že ti majitelé do toho nechcou jít, protože nechceš tam, kde poskytuješ někomu pronájem, řešit ještě tady přesně tyhle věci. Nechceš, aby tam jezdili policajti, nechceš, aby tam jezdili jakékoliv jiné záchranné složky, protože už tam byly i záchranka. Nechceš, aby tam byl hluk, nechceš, aby tam byl nepořádek, nechceš, aby se tam řvalo, chceš, aby ten člověk ten byt nějakým způsobem udržoval, staral se o něho, aby ti ho nezničil. Ach jo, proč já? Proč já se musím vyjadřovat k tomu, že proč Adela si nemůže najít nájem? Protože ty se chováš jako malé děcko, které si myslí, že je středobodem vesmíru a zároveň se chováš jako neskutečné prase. Tak jestli je pravda, že chce platit nájem za prasně, že až v lednu kauce dám zpátky, tak se nedivím. No, tak nějak. Ježiš. Tak snad to je Adelky život, ne? Ona se ho bude muset zařídit a podle mě jako se ho zařídí dobře. Mám do toho... Jo, Adelka si ho zařídí úplně skvěle si ho zařídí. Pod mostem s krabicema, nádhera, to zátiší, voda zurčí, jo. A do toho, to je můj byt, to je můj most. To vůbec nic není jako, ona se taky nestará, kde vy bydlíte. Já se dolípí někdy, já potřebuji zůstat v Praze. Ty máš ho tam. Proč mě valíš, protože čekám, až mi kurýr doveze stěhovací krabice.
Jestli přijdete v den toho stěhování k mýmu baráku, budete vyhledat, tak zavám policajty. Jo, normálně. To, že někdo přijde v den stěhování před tvůj barák a bude tam jenom stát a nic nedělat, tak ty nemůžeš zavolat doslova nic. Jo, to je ten největší problém. Na ně pošli. Ale mi ty stěhováci nedovolí, aby se mi něco stalo. Mně se líbí, jak ona furt sází na to, že lidi kolem ní, které ona platí nebo pro ně něco dělá, tak nedovolí, že by se Adele něco stalo. Jo? Já úplně žasnu, fakt žasnu nad tím. Jak ona s tím počítá? Já ale nepojdu na ubytovnu. Ne, rovnou pod most. Uj. Při nejhorším opravdu půjdeme do jedničkového bytu. Hele, no. Musím někde bydlet, takže k mě půjdu jedna káka. A kam dáš ty krabice? Do sklepa se bojíš? Není skvělý, tak půjdem do jedničky. Hele, já žiju s babi tady v jedna a dá se to úplně v pohodě. Lidi, sorry, že to pauzu, ale já řeším ten pronájem. Jo, ona ho řeší a stále nic nevyřešila, jupi. Jo. Já musím totiž, to já to řekl jednoduše, slevit ze svých požadavků, abych měla kde bydlet. Ha. To už jsi řekla tolikrát a pořád na svůj Instagram sdílíš, že chceš 3+1 nebo 3+kk. Dobře, poslední příspěvek byl 2+kk, 2+1, 3+kk. Ale furt chceš zrekonstruovaný s terasou, kauce na splátky a první nájem v lednu. To slova, co jako? Kdo ti to dá? Nikdo. Ty taky budeš potřebovat karavan. Ne, já si bydlení najdu. No je úplně, prostě úplně v pohodě. Já fakt nad tím žasnu, jak já ona je v pohodě. Já si ho lidi najdu, bez problému. Na mě to fakt působí, že ona už dávno něco má a teďka jenom dělá šarádu na ty lidi, aby jí posílali dárky, aby se to hrotilo, protože se o ní bude mluvit. Jo? Nijak jinak to na mě prostě nepůsobí. A myslete si, co chcete, ale fakt to tak jako působí. To máme. Jo. Jestli to je někdo, kdo pronajímá byt, tak se mi ozvěte, co nejrychleji, prosím, do 30 000 nájem. Pouze Praha, slibuji vám, že bude klid v tom bytě a nikdo si stěžovat nebude. Nebo někoho, kdo by věděl o pronájmu, kam tě vezmu hned i s pejskem. Doslova, ty víš o pronájmu a Adela tě tam vezme i se psem. Jo, a tam ti pořádně naloží. Děkuji za pomoc, jste super lidi, ale chtěla bych po rekonstrukci i s terasou. Jo, s terasou. Když ti přijdou krabice ke stěhování. Ale... Víte, co je... Pardon, zatím mi nepřišel žádný e-mail ohledně krabice. Já se bojím, jako aby to stihlo ty krabice přijít, jako. La. Ale jako jsou objednaný, no. Taky jste pec, fakt. Krabice ti přijdou 29. jo, jenom tak, ať víš. Fakt jo. A hlavně u toho GLS, u toho dopravce, je dobře, že můžete platit i kartou. Já nemám žádnou gumečku. A objednala jsem si 15 krabic, tak doufám, že je využiju. 15 krabic jenom? Jenom 15 krabic? No tak, to ty krabice mají kolik? 6 metrů na 4? No? A hloubka 6? Lidi, to, že mi posíláte byty, je sice hezký, jenom, že ona jde o to, že se mi vůbec nikdo neozývá. A čím to asi bude? Čím to je? Čím to je, Adelko? Čím to je? Nebude to tím, že ty jsi prostě jenom nesnesitelná, zákeřná žena. Oh, ježiš, ty bych urazil všechny ženy. Hej, ona se o tom bytě nechce bavit, tak se mě tady neptejte. Já bych nikomu nepřála, jako aby skončil na ulici, i když ho sebe víc nesnáším. Já jsem si do jisté doby říkal taky, že bych to nikomu nepřál, ale od jisté doby bych taky řekl, že bych to chtěl vidět. Nebudu na ulici, já si ten byt najdu, chápete to? Prostě hold, nebudu bydlet v novostavbě. A budu mít prostě normální balkon. Vy jste úplně pitomí, hej lidi, jak mám začít balit věci, když čekám na krabice, co jsem objednala? Taky můžeš zajít do obchodu a koupit ty krabice, nebo zajít někde do toho a vzít a banánovky do těchto dát.
Vy jste pitomí, nebo já už fakt nevím. Ne, půjdu na ulici. Ještě tak bydlel ještě u mojí mámy, to se radši dvakrát pobleju, ty vole. Ježiši Kriste. A takhle se vyjadřuje ona na vlastní rodinu, jo? Máma, která ti obětovala tolik času ve svém životě, jo? Ty se chováš jako totální vymaštěná pinda. Toto fakt, díky fakt, u ní v životě bydlet nechci. No nic, to bylo všechno z tohohle videa. Já vám děkuju, že jste se na to dívali. No, já si myslím, že příběh teprve bude psát svoje řádky a myslím si, že teprve uvidíme, co se bude dít ta ohledně Adély, jejího nového pronájmu, stěhování a tady tohohle všeho. Já se s váma loučím, uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čus. Jo, prosím vás. Nepomáhejte jí. Ona vám za to nestojí. Jo? Pomožte radši někomu jinému. Věnujte svůj čas do něčeho, co má smysl. Jo? Třeba moje videa. Čus.